Pan Odvárka je tady, tak je to dobrý. Ten je tady vždycky včas, že jo? Tak se podíváme na zprávy, co tady máme novýho. Dětskou pornografii do Zemanova počítače nenahráli hackři, zjistila policie, zřejmě na ní klikl sám. No, klikl, hele. Tohle je u Plzně, brambory. To je dobrý. Tady je napsáno za 4000 let Agrofertity. Tohle je moc dobrý, zákaz vjezdu platí v době školního vyučování od 7.20 do 7.40. Takovou školu bych chtěl. Tohle pozor, asijské speciality, tady je úpravna psů a tady je úpejská kočičky. Dobrou chuť! Pro tohle mám pochopení. Tady někdo zapomněl vyndat hadici. Tady napsali tap tap, hadice útočí. Zavřeno. A na tap tapu píšou, snad zas otevřou. A vůz jede do... Asi na hrad. V Praze kokain, v Plzni heroin, aby tu chtěli žít i naše děti. Tak, to by bylo pro dnešek všechno.